Měli jsme evidentně navíc, ale s našima chybama jsme soupeřům nahrávali na jejich góly. První gól, první varování, co nastřelili břevno, tak to nám nepomohlo po tom přenesení hry. My jsme zaspali 3 na vápně, nehlídali hráče, dali na 1-0. To jsme to stačili, vyrovnali jsme do poločasu po pěkný naší akci. Podali se nám vstup do druhého poločasu, kde jsme dali hned gól na 2-1. Ale zase jsme přestali hrát naši hru, začali jsme zbytečně nakopávat nedisciplinovaností a ztráta uprostřed hřiště nastála, že to vyvrchlo penaltou, která nevím, jestli byla, nebyla, ale golman tam šel špatně a 2-2. Myslím, že jsme tady dneska body ztratili. Druhou půli jsme bojovali, první půl nestála za nic. I když jsme vedli, samozřejmě soupeř mladý, pohyblivý, běhavý, my jsme to chtěli nahrazovat nějakou bojovností, byli jsme už jeho pozdě a myslím si, že za druhou půli výsledek je spravedlivý. My jsme sem přijeli vlastně s cílem vyhrát, což se nám opět nepodařilo. Máme často problém s druhými poločasy, tak tady jsme se na to dávali obzvlášť pozor. Dostali jsme se do vedení 2-1, ale bohužel pak přišla penalta, nevím, jestli to byl faul, bylo to sporný, já osobně jsem to neviděl, bohužel, takže penalta nás zase dostala na kolena. Nicméně snažili jsme se tlačit dopředu pořád, snažili jsme se vytvářet si šance, ale chybí nám přesnost ve finální přihrávce a taky málo střílíme. Střelba, to je náš hlavní problém. Máme málo gólů, vlastně my jsme minule dali 1 gól za 4 zápasy, což je strašně málo, takže musíme zlepšit hlavně střelbu. My nemůžeme vyhrávat, když nestřílíme branky z vyložených pozic. My místo, aby jsme 2-0 vedli, tak nám soupeř vyrovná, je to 1-1. Musíme zlepšit druhý poločas, všechno se to vyvíjí o druhém poločasu. Minulý zápas 1-1, poločas hráli jsme dobře a druhý poločas jsme hráli úplně něco jiného, co jsme jim říkali. To samý dneska, zase druhý poločas, dobrý vstup a přestali jsme hrát. Obvinilo to zranění, že nám odešel ten 55. minutě Svoboda, který odjel do nemocnice. Tak to bylo jako velký naše obvinění, že už jsme neměli nějakého bíce, který by jako vyhrával hlavičku i soubej, který by do té tvrdosti. Martin Svrček a Tonda Kučera v bráně. Byli jsme na to připraveni, že tady budou. Vlastně Tonda Kučera s náma trénuje v týdnu a byli jsme na to připraveni, bohužel nevyšlo to. No, připravovali se jako normálně na každý jiný. Vůbec žádná motivace mimořádná ode mě ani od nich samých nebyla, protože já jsem je spíš krotil v tom, aby to hráli jako každý jiný utkání, ne že hrajou motorletem, který je prakticky vychoval. V kabině to rozebíráme pravidelně, rozebíráme to na trénincích, nechceme se nechat nějak psychicky stáhnout dolů, chceme na to zapomenout, vlastně každý zápas je něco jiného, je to nový start, ale zkrátka se nám nedaří nějak se dostat na vítěznou vlnu.